Ahoj přátelé, dneska máme takovou trošku netradiční píku Plzně. Hlavně v netradičním pojetí. Za prvé prší a za druhé tma. Nicméně o to tady teď bude zajímavější a musíme to ještě stihnout, natočit tu píku Plzně, než nám to kamarádi udělá. Bum! Ahoj lidičky, dnešní pícha Plzně bude adrenalinová, děsivá a drobec stezka odvahy. Zajímala nás lokace nedaleko nádraží v Jateční ulici, kde zanedlouhou tato nehezká pícha Plzně zanikne. Teď jsem se tady fotil pro promo videu a myslím, že ty lidi, co tady přijít na autobusem, si myslím, že jsem magor. Jo. Tak jsem se taková jedna trošku youtuberská akce. Takže přátelé, bylo nejvždycky dva tmeru šusláno. A pak kdože tu je strašidlo? První taková základní otázka je, kde ta bara by znala ležít, přátelé? Jo, leží. Na Jateční, ulici v Plzni, jo? Takže tady je ta barabizna, no ona tu dlouho nebude. Kdyby ten dům byl v původním stavu, byl by určitě i dnes zajímavý. Jenže to není. Čtyřpodlažní protáhlý barák s pavlačemi po obou stranách byl asi nejviditelnějším výsledkem sociálních předválečných snah plzeňské radnice v této lokalitě. Projektoval se za první republiky, stavěl po Mnichovu a dokončený byl až za protektorátu, někdy v létě 1939. Uvnitř bylo 64 bytů, většinou s jednou místností, ale s vlastním záchodem. Systému pavlačí si objekt vystačil jen s jedním centrálním schodištěm. Je možné, že byl využitý pro české uprchlíky ze zabraných Sudet? V sousedním rohovém domě byla školka, nechyběla hospoda, obchod. Celá kolonie ale doplatila na blízkost seřaďovacího nádraží bombardovaného v roce 1945. Tímto vchodem se chodilo nahoru, tady vlastně byly dveře, schodiště a potom vlastně už to šlo po těch pavlačích, když se podíváte, takže chuba byla pavlačová. Takže takhle tady vedlo to schodiště, se podíváme se, není ještě vidět někde, tady to vidíte, když to stojí zabedněný, takže tady vedlo schodiště nahoru, do těch pavlačí jednotlivej a tady teda do toho baráku vchod. S tím pádem vlastně ono to bylo to pavlačí vlastně průchodný, jo, a on se ten dům skládá ze dvou teda domů, jo, přátelé. Jo, tady je vstup do sklepa, tady máte vstup nahoru na ty, právě na ty pavlače. Vidíte to? Takhle ten dům vypadal. U tamhle toho vstupu jsme se viděli, tady jsme vám natáčel, jak to vypadá v tom baráku. Tak tady máte jako ten jeden z těch větších vstupů. Opět tady vlastně vidíte, jak to vybíhalo nahoru. No. To je dveří a bytů. Jo, pěkně vybydlený, co? Hlavně, město muselo zazdít i ty okna. A ono to bylo i výtvarně docela zpracované dobře, když se podíváte, tak tady ty sloupy měly takový betonový základník, je to docela pěkně už jen tak jakoby květináče, jo. Ale to už prostě není na ten poslední pátý vstup, přátelé, toho domu, který za chvíličku půjde k zemi. No a tady vidíte malý okýnko, to už byly byty, že jo, kuchyně a podobně. A tady vidíte vlastně, to byly ty byty. A k tomu komplexu budov, té barabizně, patří tahle ta barabizna, která už taky to má, přátelé, za pár, ale tady byla i docela zajímavá restaurace. Opuštěný blok si vyhlédl v uplynulých dvou letech pořadatelé plzeňského streetartového festivalu VAL. Rohový dům minulý rok vyšperkoval italský umělec Matteo Campou Dall'Orto. Pavlačák o rok dříve zkrášlil český Kunštíš, který si říká Chemi. Na průčelí vytvořil realistický obraz spícího romského dítěte. Symbolizuje to, co dům kdysi poskytoval, bezpečný domov, že si dělil Chemis. To, že jeho dílo půjde vázy k zemi i s celou budovou, ho nemrzí. Věděl jsem to, šel jsem do toho s tím, že začas dojde na bourání. Ty uzavřel Chemi. Restaurace tady za mnou, ta se jmenovala Jedlík. Poměrnou část, většina, no velká část plzeňských kuchařů se chodila na praxe právě pracovat do Jedlíku. To znamená, že jste měli praxe jako kuchaři, většinou jste skončili buď v centrumu, nebo ve Škodovářské jídelně, a nebo tady v Jedlíku. Jedlík, Jedlík. A já si pamatuju, že když jsem byl malej, tak vlastně původní cesta na Jateční byla tady ten příjezd. A my jsme tady vlastně, přátelé, jsme se chodili na výborné, co to bylo, a měli tady výbornou malinovou limonádu. Jenomže to bylo nějak do roku 91. Pak jako když usneš. Dneska to už nic nekoupíš. Když si uvědomuji, jak to bylo veliký, se podíváte na ty boční vachy, na ty restaurace Jedlík, tady na ten průčelí, to byl vstup fenomenální, s takovou jakoby hezkou teráskou, to bylo dřív restaurace. Než se z toho, přátelé, stala Veřejná vývařovna. Veřejná vývařovna se z toho, přátelé, stala až po válce, vlastně nástupem komunismu. Jinak to vlastně patřilo jakoby
plzeňský vlastně jakoby lepší restauraci právě. No, přátelé, kde ty lidský sněhy jsou? Máme hrozně rádi vládu, zdražila nám čelomání. Okna restaurace máme tadyhle a já vám něco povím. A jinak to, přátelé, bylo taky vlastně obytný dům, takže byla restaurace a nahoře poměrně hezky architektonicky zpracovaný. Právě byly i, přátelé, byty, takže vlastně tyto takový to čelní nároží, za chvilku podíváme na ten celek. To není ten celek těch budov, to je jenom dílčí část a to nás bude, přátelé, zajímat. Ten dům celkově by nebyl tak špatný konstrukčně. Ulice Hrůzy. On dostal nazvedek právě takovýma těma nepřizpůsobenýma občanama, který vlastně Plzeň jsem dosídlil na město. To znamená, oni jsem byli dosídlen, protože to bylo kolem města, náměstí, pak než jsou vinice, tak se to dalo sem do té části, že tady vlastně nic jiného není než tady ty barabizny a ty byty a tamhle vlastně nákladový nádraží. Nicméně, za první republiky to bylo stavěné tak, že to vlastně mělo sloužit obyvatelům vlastního zaměstnancům Bra, tím pádem tady máte ty nádražní domy. Mimochodem, tamhle to je vlastně poslední stojící pavlačový dům v Plzni a jeden z velkých pavlačových domů, že on má ty pavlače z obou stran a tady vlastně byla ta průčelní restaurace, která vlastně byla na kolik nádraží a výborná jídelna. No, když se podíváte, že já nekecám, opravdu jídelna byla jedlík a nevím, jak se tady předtím říkal knedlík, no. Tady tím vstupem, tím bírem se vstupovalo, ten druhým se vystupovalo, no a tady to vlastně patřilo do ráje, to znamená ráj, restaurace a jídelny potom, jo, po za komunistů, aby se toho rozuměli. RAJ, nebo i ráj, restaurace a jídelny. Takže vidíte sami, že poměrně to dostalo velkou ránu životní. No a teď, co se tady odehrává, no tak přátelé, ono to má jít totiž k zemi. A proč? Protože přátelé, tady ta jatyční už nebude tak, jak ji dneska znáte teď. Pak vypíšeme soutěž na vlastní demolici. Tu chceme zahájit na podzim a dokončit na jaře příštího roku. Cena nebude malá. Odhady se pohybují kolem 50 milionů korun. Nejde jen o pavlačový dům, ale o celý blok ohraničený ulicemi Jateční, Doubravecká a Duchcovská. Stát tady počítá s dalším úsekem strategického východního plzeňského okruhu. Ten propojí slovanský dálniční přivaděč se severním předměstím a tedy s výpadokami na Most a Karlovy Vary. Zatím je hotová část od sídliště Bolevec k Berounce. Navazující etapa k Rokycanské ulici podél Jateční se má ovšem začít stavět až v roce 2028. Tak proč ten spěch? Dům je už léta vyklizený, vchody zazděné. Budova je ale i tak neustále atakována. Kdo by si řekl, že to je jenom pro Luka, přátelé? Tak tahle ta hrůza, to je vnitroblok, to je ulice Duchcovská. Tady se mi strašilo bojí. To je Duchcovská ulice, což je nejmenší ulice, přátelé, v městě Plzni. No a tu Duchcovskou ulici uzavírá vlastně zbylý křídlo toho jedlíka a tady máte ty druhý pavlače, jak jsem vám říkal, z těch zprávy toho domu. No, takže takhle vypadá, přátelé, ulice Duchcovská. Vidíte, že to bylo i napojení docela dobrý na město Plzeň. No a tamhle, jak vidím toho červený bundě toho bubáka, tak to jsem si hlídat. Protože jsem to začal natáčet a prostě se to začalo mě trošku všímat, takže bububu. Bubáky nebrat. Jo, takže to je ona, ta proluka, co vidíte, tak to je ulice Duchcovská, jo, přátelé. Takže takhle vypadá ten monoblok celý vlastně z druhé strany, ten pohled na ten monoblok zevnitř, po vnitrobloku. Tak, no a tady už máte vedle plzeňskou teplárnu, o tý je taky hodně zajímavé, že tady stále co jiného plzeňská teplárna. To byste nečekali. Je tady DKV, depokolový vozidel a tady v těch místech vlastně stály zahrádkářské kolonie právě k tomu bloku tý Duchcovský a ty právě zanikají. A tady vlastně povede na jíždě, tu tady vlastně pojede dnes vlastně obchvat města Plzně, vlastně zůstane u kole, hele, mašinka vám jede. A tu to vlastně všechno, ty garáže a tyhle ty vnitrobloky, ten barák Růzy, tak to půjde, přátelé, k zemi. Čímž pádem vlastně tu uklidnila ta kriminalita právě v té části toho města. Kamarádi, a to je pro dnešek z Píchy Plzně úplně vše. Mějte se hezky a jsem rád, že jste se zase s malým trošičku pokecali. No a to je všechno. Takže Pícha Plzně zase taková nic moc hezká, ale já se tu musíme to rychle zaznamenat, než nám to schodí. Protože to sliboval pan Zarzický, nám to sliboval, že už to projekt zemi, takže se to musel rychle nakroutit. Hlavně mašinku tu neokradnu, to je těžká. Hlavně rychle tady 20 konečně, ale. Můžu vám říct, že docela ošajzli, která v tady mý zaparkovaný auto. Opravdu štěstí nás je tady víc, že to můžeme natáčet úplně v pohodě. A pak kdože tu je strašidlo? Jestli se vám video líbilo, dejte like a odběr a zanechte komentář.
Tak čau.